Zdravotnická záchranná služba má od včerejška nového pomocníka při hledání polohy pacientů, kteří volají na linku 155. V situaci, kdy jsou oni nebo jejich blízcí ohroženi na životě, stačí na chvíli podržet nouzové tlačítko na displeji. Je to aplikace, který si člověk stáhne do smartfonu, ve chvíli, kdy chce volat záchrannou službu, přes tuto aplikaci vytočí, ono podprahově během toho vytáčení dojde k tomu, že je odeslána SMS zpráva, kde je lokace toho člověka, toho volajícího. Díky tomu se tak nemůže stát, že budou zdravotníci například bloudit lesem a hledat zraněného člověka. Údaje o místě jsou skoro 100% přesné, odchylka může být jenom několik metrů. Přímo do aplikace je možné zadat i zdravotní údaje pacienta. Reakce zdravotníků je pak mnohem rychlejší a také přesnější. Například diabetik zadá do aplikace údaje o tom, jakým typem nemoci trpí, prvním či druhým. Uvést může také, zda bere pouze prášky nebo si aplikuje inzulín. Tohle jsou údaje, které nejsou přímo povinné, on člověk je může samozřejmě tam zadat. Zadá, jestli má vážné chronické onemocnění, jako například ischemickou chorobu srdeční, jestli má plicní onemocnění, jestli má diabetes. A ve chvíli, kdy má, tak nám to ta aplikace zaznamená a my vzhledem tomu onemocnění, které má, můžeme s tím počítat a můžeme už se tomu přizpůsobit. Nová aplikace s názvem Záchranka však přináší spoustu dalších vychytávek. Lidé tam najdou například i základy první pomoci při různých zraněních nebo když je člověk v bezvědomí. Přesněji jsou tam stručné návody, jak v těchto případech postupovat. Je tam metronom, což je zvuk, který vydává ta aplikace, kdy má docházet ke stlačení hrudníku těmi záchranci na místě události. Aplikace je dostupná zdarma pro uživatele operačních systémů Apple iOS a Google Android. Marek Vrlák, TV Morava.